jsem rád, že tady s vámi můžu být už po čtvrté. A je nás tady čím dál víc i stánků lidí a to počasí konečně se nám po Honsku povedlo a myslím si, že bude dneska po tom propršeném září a začátku října krásný konečně den. My jsme tady místní mlsní hradečáci, jsme tady z Karavan parku na Stříbrném rybníku a vaříme z mladého kanečka gulášek na červeném víně s tajnou ingrediencí, s kořením, který jsme si dlouho připravovali dopředu, tak aby jsme vyhráli tuhle soutěž na plný čáře. Takže dobrý den, my jsme destinační společnost Hradecko, jsme tady letos poprvé, tak si to vyzkoušíme a uvidíme, jestli to nebude naposled, ale zatím si to hrozně užíváme, takže určitě příště přijedem rádi znovu. Vaříme dívčí, ženský, kančí guláš. Dobrý den, my jsme tým Lesů České republiky a připravili jsme si pro vás náš speciální kotlíkový guláš. A zvěřinou, kterou jsme si zvolili, tak je jelen cika. A aby jsme zaručili, že to maso bude křehké, tak máme letošní kus, je to koloušek a bude v tom guláši úplně celý. Dobrý den, my jsme tým, který vaří za spolek posluchačů Lesnické a dřevařské fakulty při Mendelově univerzitě. Připravujeme guláš ze siky, jelena siky. Koření máme takové standardní, podléváme frankovkou, která se hodí ke zvěřině. My vaříme tradiční srnčí guláš, říkáme tomu békavý guláš, vidíte za náma, takže ze srnce. Jinak my jsme z České lesnické společnosti, poboční spolek Hradec Králové a prakticky zatím jsme nevynechali ani jeden ročník zdejšího klání. Takže doufáme, že třeba se letos i umístíme. Takže dovolte, abych se představil, jsme firma Hradecké služby, pocházíme z Hradce. Masíčko teda máme dančí, koření, které jsme použili, vám bohužel říct nemůžeme, protože to je tajemství, to je artikl, na který nedáme dopustit. A jinak vám teda všem popřejem dobrou chuť a hezký zážitek. Děkujem. Ano, my jsme skutečně vychytaná skupinka Městské policie Hradec Králové. Vaříme guláš z mladého daňka, dančete, no a samozřejmě koření, to je tajemství nás všech tady, každý nějaký přidal, takže uvidíme, jak to bude chutnat. Prosím vás pěkně, rád bych se dozvěděl, jaký guláš vaříte a z jakého masička. Dančí guláš. Z daňka. A jmenuje se guláš z karavanu. Divoké koření. A tu lamorka. Přeji krásný den, krásné odpoledne, vidím, že vaříte gulášek, řeknete mi z jakého masička a po případě jaké koření. Z jelena vaříme gulášek a koření, tak to, co nám zrovna přijde pod ruku, tak jako u toho kotlíkového guláše. Zatím tam ještě není jelen vidět, ale za chvilku se ukáže. Přijďte ještě jednou. Guláš varíme z jelena. A bude hotový tak za nějaké 2 hodinky asi, takže sa na ňo veľmi tešíme. Máme kuchára zo Slovenska, takže medzinárodná účasť a je to z mesa, z klíšky, z jelenia a z chrbta. Tak, my sme Lesandy z Trutnovské lesnické akademie. Sme tady divočáci z Trutnova a vaříme guláš z divočáka. A myslím si, že guláš bude výborný, teda snad doufám, určitě bude. Šanovní państwo, přijechali jsme z Wrocławia i okolic wrocławskich. Jesteśmy grupą myśliwych i jednocześnie ze Stowarzyszenia Myśliwych Pogranicza. Jest to organizacja polsko-czeska. Jesteśmy kilkakrotnie już tutaj na tych występach. Na tej imprezie festiwalu gotowania gulaszu. Chciałem również tutaj podkreślić, że głównym szefem, który tu gotował jeszcze nie tak dawno, był kolega Marcin Korzeniowski. Kramarzewski. Niestety 2 tygodnie temu zginął w wypadku samochodowym. I ważymy gulasz z mięsa z dziczyzny, a konkretne jeleń
Idžik. My jsme parta ze Štýlu, vaříme dančí guláš na červeném víně. Dobrý den, a bude to gulášek dančí a bude to na plzeňském pivu, na jalovci a na maďarské paprice. Jmenujeme se Babičina Raketa a vaříme guláš z divočáka. Koření? Koření všeho směs, různý. Základem je paprika, hlavně osmažit dobře cibuli. Dobrý den, jsme hasiči Dolní Ředice, vaříme dančí gulášek. No a jsme parta kamarádů z naší jednotky. Jestli chcete, aby jsme se představili, tak Václav Feberg, David Pokorný, Láďa Tesař, Tereza Šimonová, já, Miroslav Krpata a Pavel Uhlíř. Přijeli jsme z Bíště, tady pod kopcem, a budeme doufat, že se nám to podaří. Tak krásný dobrý den. Náš tým reprezentuje lesní správu Nouzov. Přijeli jsme za vámi z Křivokládských lesů a dnes pro vás budeme připravovat potepelský jelení guláš. No tak my jsme parta místních hasičů ze Svinár, což je tady za lesem hnedka. Vaříme dančí guláš z mladého Daňka, který je střelený taky tady u nás, taky za lesem. A co do guláše dáváme, to přidáme kuchaři. Je to klasický guláš, základ jako každý dělá, paprika, pepř, sůl. Nakonec se tam dá česnek, majoránka a bude to echtový.